Zatracený dvounohavicový kalhoty. Homie, je 5:30 ráno. Šmouly vysílají až v 6. Já vím, natáčím si to, ale musím jít udělat panu Berncovi snídani. Chudáčku, homie. Cítím s tebou. Něco z toho musí být na přípravu snídaně. Je to moje práce uvařit mu snídani. A já mu uvařím tu zatraceně nejlepší snídani, jakou kdy jedl. Koblihy? Říkal jsem vám, že nemám rád krajová jídla. Řekněte mi, co včera dělali moje akcie? Vyhráli. Co moje předkupní práva? Můžete buď vstát, nebo ještě spát. Myslíte, že vstanu?